Olivovi prožili nezávidění hodné chvíle, než se malý Jirka našel. Učitel Lamač začíná být pro Michala mnohem víc než jen profesionální kolega. Jitčina povrchnost dělá Filipu Povejšovi starosti. Jede se o dceři poradit se svou sestrou Tereskou. Jitka s Barčou si slíbili, že spolu budou věčně kamarádit a že žádný kluk u nich nemá naději. Michal se nechce přestěhovat do podnájmu k Janině babičce. Uražená Jana si začíná víc všímat pozornosti Aleše, který jí pomáhá s přípravou dopravních her pro pionýry. Elektrikář Hrdina převzal na smlouvu o dílo úpravu osvětlení šaten ve škole. Mistr mu vytkne, že tu místo po zaměstnání pracuje ve své pracovní době. Učitelka Hajská si už sotva porozumí s neklidným žáčkem Jirkou Olivou. Za to Jana s Michalem stále věří, že jejich porozumění může být trvalé. Jirka Oliva poznává babičku své spolužačky, učitelku z Matlíkovou, která chápe potíže malý žáčku. Jirkovi školní problémy vážně zneklidňují vyrovnanou rodinnou atmosféru u Olivu. Kamarádská Ajka pomáhá Michalovi v internátě opravovat sešity. Krát minus 3/4 rovná se 0. A proto 0 dělená libovolným racionálním číslem různým od 0 rovná se 0. Už tomu rozumíte? Neboli 0 od 0 pojde. No, tak nějak. Kuchtík Jiří, toho času zeleném, hledá zlatou lásku. Značka odepíši všem. No tak svým způsobem je to taky příklad slučování dvou navzájem různých čísel. My bychom se měli držet spíš těch našich, ne? Já chápu, že premiantka třídy se může na doučování matematiky nudit, ale já jsem tě, Aleno, nachytal při fatální neznalosti základních matematických pojmů. Na co, prosím tě, při vyučování myslíš? No na vás. Sedíte si. Ty, Andrlíku, si na suplování hřešil nejvíc. Já? No ty, moc na mě nekoukej. Já se vám divím, ve 8. třídě. Přece víte, že přijímací zkoušky se dělají z češtiny a z matematiky. No právě to. Když jsem viděl tvoji prověrku, Aleno, tak jsem si vážně myslel, že si často chyběla. Když... Každý vykládá trochu jinak. Než jsme dostali vás, tak jsme každou chvíli měli někoho jiného. Náhodou, my jsme moc rádi, že nás budete mít teďka pořád vy. I na matiku, než přijde soudruh Lamač. No že jo? Na služební cestu. A na 2 dny. No tak si nezapomeň vzít čistý prádlo. Takže za 2 dny. No jistě, chlapu. Tak ahoj. Co tady děláš, Povejšová? Prosím, čekám na Hrdinovou. Má doučku.
spánku. Tak stůj pořádně. A neotírej zeď. Ale musí nevidět. Ale nemá taky doučování, soudružko učitelko. Cože? Ještě Andrlík s Joklem. Byli úplně do té při dnešní písemce z matematiky. Šánko, víš, že bych nikdy nevěřila, že sem za tebou přijdu. Věříš mi to? Máte to krásný, viď? No, tak to ani trošičku. No, stejně sem za tebou nemůžu chodit. Každý by to věděl. No, proč by nevěděl? Protože... Honzo, hloupej. Je to blbý, když každý ví, že mě sem vedeš. Neví. Já to tutlám. No tak co ti vadí, že to tutlám? Nebo že to každý ví? No ale můžem chodit k vám. Ty to bude lepší, viď? To neznáš naše. Já už stejně musím jít domů. Míšo, a vážně by si nešel bydlet naší babičce? A babička je tolerantní? To nevím. Ale chodí na rehabilitace. Holka moje. Ty se chceš vdávat. A ty se nechceš ženit? Prosím tě, to jsou otázky. Samozřejmě, že jo. Časem. Ale Jani, nechci bydlet u tvý babičky. Tak víš, nemám ještě definitivu. No a co bych ti nabídl? Jedna kapsa prázdná, druhá vysypaná. Byt nemám. Ani to sporožíro. Jen to srdce na dlani. No a to už jsem ti vlastně dal, tak nemám nic. Jen to tvý. Víš, ale naše babička už je dvakrát rozvedena. A jestli se něčeho bojí, tak abych se zbrkle nevdala. Ona radši lásku bez papíru, než manželství bez lásky. Ona je vůbec proti manželské instituci zaujatá. Jo? Já jsem mnohem konzervativnější. No tak. Ještě, že ne úplně. A. Ty Míšo? Já myslím, že se ti páře tričko. To já spravím. Já bych ti ho zašila. Míšo, stačí mi učit jehlu a já bych ti... Já tam dám klíč. Kde je Ajka? No, ona chodí každý čtvrtek touhle dobou s klukama na plavání. Jeno. Dobrý den. Myslel jsem, že tu budu dneska první. Taky chcete stihnout nějaký resty před první hodinou? Elena má nějaké potíže s matematikou?
Ale ne, to nic není. Lítá jenom trochu v dělení s racionálními čísly a taky má mezery ve starší látce. Ale pár doučováků je to všechno v pořádku. Ale já si nepřeji, aby Alena chodila na doučování. Myslím si, že látku z 8. třídy zvládnu ještě sama. A bez výbuchu. Počkejte, ty jste mi něco připomněla. Kde to mám? Jo. Počkejte, tady. Sebral jsem jim to při chemii po tom, co jsme vybouchli. Prostě senzační, podívejte, poslouchejte. Při demonstračním pokusu se žáci ukázněně shromáždili na střechách okolních domů. Ne, tak tohle to by pro vás bylo trochu silný. Kafe to ne, radši. Tohle. Spadl do díže s kapalným vzduchem a bodrý úsměv mu zmrzl na rtech. Vy jste mi chtěla něco říct? Ne. Až vyčerpáte ty svý kanadský žertíky. Chtěla jsem vám jenom říct, že Aleně pomůžu sama. Ale to se nebojte, že se zdržuji jenom kvůli Aleně. Já jich doučuju víc. Tím suplováním někteří vypadli z rytmu a taky si myslí, že se supl prostě nepočítá. A já bych chtěl, aby dohnali ostatní. Protože bych byl hrozně rád, kdyby se s nima nemusel lamač rozčilovat. Přece byste ji nechtěl dávat do jednoho pytle s Joklem nebo Hrdinovou. No, Alena je pracant, všechna čest. Některý jedničky má vydřený, něco jde s nás, ale já si ohromně považuji žáků, kteří umí zabrat, i když na nic se nemají buňky. A holky většinou na matiku a na fyziku nejsou. Máte originální názory. Moje dcera byla od první třídy hodnocena jako všestranně nadaná. Ideální studijní typ. Je možné, že nevykládám tak, aby látce všichni hned porozuměli. Ale mně se dosud nestalo, aby něco nepochopila u jiných učitelů. Ono i učit se musí člověk učit. Já vím, ale většině žáků výklad stačil k tomu, aby porozuměli. A komu ne, pro toho je doučovák. Ale vy jste mi zřejmě chtěla říct, že doučovák je dobrovolný, že? Ano, přesně tak. Škoda, že mezi námi došlo k nedorozumění. Ale ne, vůbec ne. Já jsem vám totiž něco chtěl říct o Jirkovi Olivovi. Já jsem s ním šel nedávno domů. Vy jste o něm hovořila na poradě. A já jsem viděl, jak na něho reagujete výdelně. Mně se někdy stane, že si někoho otypuju dřív, než ho skutečně poznám. A pak ho mám třeba ve špatné škatulce. A dlouho posuzuju podle toho, co si o něm myslím já, a ne jaký doopravdy je. A ten kluk, já vím, vy ho máte za hroznýho rošťáka, ale podle mě je spíš... Dobré ráno. Spíš bezbraný. Tak o tom, jak správně otypovat děti si, kolego Karfíku, povíme později. A až nabudete větší učitelské praxe, tak za 10 let. Co si přeješ, Jirko? Přinesl jsem vám dárek. Mi dáváš, protože mě zlobíš? Ne. A víš, že já to nemůžu přijmout. Vy ty mě uplácíš. Víš co? Nejdřív buď hodný, potom mi dej dárek, ano? Mhm.
ale to byste musela dlouho čekat. To mě těší, že víš, jaké mám s tebou trápení. A já myslel, že vám ho dám teď. Udělal jsem ho už včera. Podívejte. Co to je? No mejdlo přece. Maminka má kamarádku a ta byla v Madridu. Přivezla mamince strakatý mejdlo. Moc krásný. Ale maminka mi ho pro vás nedala. Tak jsem vzal kousíčky, co máme doma na vaně, na umývadle a na záchodě. Ty kousíčky jsem namočil a takhle jsem je tiskl dohromady, abyste taky měla madridský mejdlo. Říká se mýdlo. Madridský mýdlo. No tak děti sednou tonem. Jirko taky. No tak neslyšel jsi? Já jsem se nějak doma nemohla vydržet. Věříš, Libuše? A věřím, věřím. Byt jsem uklidila, skříně knihovny přerovnala, ještě tohle tam. Děkuju. Doma je pořád práce, dost to znáš. Ale kdybych tu školu aspoň neměla pořád na očích. No, ty bys stejně přišla, i kdyby se odstěhovala, Bůh ví, jak daleko, já tě znám. Dokonce se... Můžu to nechat, zetě je hodný. No, ale... Ale nešika. Mm-hmm. Tak se do toho vrhám sám. Koupila jsem si příručku. Řemeslnické práce v bytě. Ale to mi neříkej. No ano, podle toho pracuju. Jenom na elektriku, na tu si netroufám. No a co Pavlíček? No Pavlíček je v jeslích. Tak přece. No všem. A já se tam byla podívat a to si neumíš představit, holka, co tam s těma dětma všecko dělá. Tomu bude tisíckrát líp, než doma s bábou. No tak. Prosím tě, mohla bys mi od středy vzít... Moment. Druhou B. A než se vrátí kluk z nemocnice do domácího ošetření. A dál? To víš. Kde je 25 lidí a z toho většina ženských, tak je pořád něco. Děti, teď mi na chvilku věnujte pozornost. Do notýsku vám napíšu sobotní brigádu. Maminky a tatínkové, kteří mají čas, ať nám přijdou pomoci zazimovat růže. Každá třída má svůj záhon. Starší děti si pomohou sami, ale vy byste se mi popíchali. Tak prosím vás, nezapomeňte doma notýsek ukázat. Teď jsme byli u moře, tam jsme měli ještě větší jablka. Ale my máme dobřejší. Ukáž. Prosím, prosím, on mi... Já jsem... Nemluv s plnou pusou. Kam to dáváš? Do barviček a na výkres. No co to děláš, když si to válel na lavici? Vyhoď to. Už jsem to snědl. Vždyť si to nesnět. Tak tohle je prosím děti Olivův sešitek. Umaštěný, špinavý. Ty si ho snad prostíráš místo u broušku, Jirko. No... Tak včera měli u Olivů k večeři vajíčka. Prosím, my jsme měli párek. Tak víš co? Tady máš to svoje madridské mýdlo. A po večeři, než si připravíš věci do školy, tak si s ním laskavě umyješ ruce. Máš další poznámku.
Jirko? Jirko? Nara, já tě slyším. Co je? Poslouchej. Jirka ohryzává sousedce učební pomůcky. Dohlédněte také laskavě, aby si po jídle mil ruce. Není nutné, abychom věděli, co Jirka jí k večeři hajská. No nazdar. Co nazdar? Ale ten žloudek. To jsem zavinila já, víš. Zakopla jsem v přecíni o jeho tašku a rozbila jsem vajíčka. A jedno se rozprsklo tady na ten jeho poznámník. Teda darebák je, ale ten žloudek na něm nenechám. Já za ní zajdu. A prosím tě, co může ohryzávat za pomůcky, nebo... Co já vím? Tušku, lavici, tabuli, všecko. Náš Jirka tatínku může hryzat absolutně všecko. Hajská? Soudružka vedoucí už odešla? Jo, šli napřed. S Alešem. Se soudruhem nad strážmistrem. A kam? V parku. Oni tam vyměřují tráť pro mrňata. Děkuju. Dobrý večer. Já jdu za Michalem. Hned přijde. Opravuje písemky. A zapomněl si nahoře červenou tušku. Skládat jenom to, co letí. Já taky musím skládat to, co chci. Stárneš, taťko. Měl bys být víc moderní. Hele, já ti... Hele. Holku v domě máš, dítě své, je jí 17, máš to zlé, když víš.
jak máš rád. Oh, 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 na, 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 na. Pojď sem. Oh, oh, oh. Až to hrozně falešní, holčičko. No a co? Herečka přece nemusí umět zpívat. Hlavně, že je hezká a všem se líbí. Tak abys věděl, budu slavná. Kuk. Holky si podle mě budou nechávat šít šaty. A tati, koupím si koně. Budu vydělávat spoustu peněz. Kolik stojí kůň? Podívej se. Ty ještě vůbec nic neumíš a už přemýšlíš o tom, jak budeš slavná. A tobě se nelíbí, že tě všichni obdivujou? Víš, Jitko, já už delší dobu pozoruju, že tě vlastně na herecké práci zajímá především to, co by tě mělo zajímat nejmíň. Jestli budeš myslet na to, jak budeš slavná a kolik vyděláš, tak z tebe nikdy nic nebude. Cpak to nedokážeš pochopit, že když já třeba skládám nebo zpívám nějakou písničku, tak chci, aby ta písnička posluchače dojala nebo rozesmála. Prostě já s tou písničkou posílám taky kousek sebe, chápeš? A přeju si, abych si s těma, komu zpívám, mohl dobře popovídat. Umělecká tvorba, víš, to je takový dialog člověka s člověkem. Nebo člověka s lidma. Prosím, děkuji. Stačí, když doleješ jenom vodu. Prosím, načte se. Posaďte se, prosím. Děkuji. Jsem ráda, že jste přišla ke mně. Tam nám škola pořád šlape na paty. A tady? Vlastně taky. Víte, já samozřejmě vím, že Jirka není žádné vzorné dítě, ale chtěla jsem vám říct, že ten notýsek jsem ušpinila já. Nechtěla jsem, abyste... Ano, samozřejmě, i to se může stát. Pojď. Opatrně. Tady. Hmm. Prosím. Děkuju. Jo, zapomněla jsem ti říct, že volal táta, když jsi byla nakupovat. Říkal, že prý se o den zdrží. To je šikovná žába. Prosím, vezměte si. Děkuju. Víte, Jirka je tak velkorysý. Ano, to je. Některým základním pravidlům hygieny, že jsem si opravdu myslela... Promiňte, sladíte? Ne, totiž ano. Jeví se velice bezprostřední. Každou chvíli mi nosí nějaké dárky. Ostatní děti mi dárky nenosí. Škoda, že je tak neposedný. A výsledky má velice problematické. Člověku někdy připadá, jestli ty pozornosti nejsou od něho něco jako spekulace. Má vás rád, víte? Jirka není schopen kalkulovat. Dělá všechno naplno, tak jak to cítí. Věřte, že nejsem malicherná. Po tolika letech praxe pro mě dítě není tak velká záhada. Jirka potřebuje jiný režim, než má. Já vím, že vy i váš manžel máte velice náročné povolání, ale věřte,
rodičovskou péči nic nenahradí. To snad. A pokud jde o dítě, které vyžaduje zvýšenou péči, je taková zátěž pro rodiče někdy nad jejich síly. Ovšem, v normální třídě je taková práce někdy nad síly učitelky. Ale co mám dělat? No uvažte, když jich máte ve třídě téměř 40, tak nemůžete poskytnout takovému retardovanému žáčku to, co potřebuje. Já jsem vám chtěla říct, paní Olivová, že Jirku navrhnu do vyrovnávací třídy. Ano. Dobít nedobytné výšky, sepsat o nich knížky, na kytaru hrát. Já jsem sbíral vzdušné zámky, tak jak jiný známky, vším jsem se chtěl stát. Čas je můstek vratký, nesmíš mi to vyčítat. Život náš je příliš krátký, máš-li někoho mít rád. Děkujeme Filipu Povejšovi za jeho krásnou píseň. Příznivci taneční hudby se mohou znovu setkat s Filipem, Gábinou Fischerovou a skupinou Slávy Adamce v naší taneční kavárně. A nyní předvedou své vystoupení gymnastky z Jednoty Červený vrch. Já ti to ohřeju. Ne, dobrý, díky. Tak si aspoň sundej ten kabát. Hele, už jde byl dneska na přednášce? Ne. Tomu bys nevěřila. Heřmánek, ten recidivista s tím pršáčkem. Přeřadíme Jirku do první B k jiný učitelce. No jo, no. A na tom jste se dohodli s Hajskou? Ne, na tom se dohodneme spolu. S Hajskou. S Hajskou se už vůbec bavit nebudu. A připadá ti to nutný? Já už ho dál trápit nenechám. Ale no. Prosím tě, vzpomeň si, jak se každý den do školy těšil. Hm? A teď, abys ho tam pomalu strkal. Všechna jeho radost se změnila v lhostejnost, v pocit, že si každý den musí něco těžkého odbít. Jirko, ta ženská je na něho alergická. Každá euforie se jednou změní ve všední den. Přece nechceš, aby denně šílel blahem, že jde do školy. To nedělá ani Luboš a už hodně dávno ne. Vůbec tomu nerozumíš, Jirko. Ale vůbec ne. Uvědom si, že máš moc práce, schůze, přednášky. Já jsem s ním pořád. Já vím, jak se trápí. Jak máš ty ženský trauma. Víš co, Heleno? Popovídáme si o tom zítra. Heleno, počkej. Heleno. Náš los nevyhrál žádnou. Náš los nevyhrál.
má se tvářit vítěz. Drhám listinu tažební. Nad tou ztrátou, když máme teď míň starostí, co tak si počít s cenou pátou, tak raději skáčem radostí. Ráda, že si tu osmičku vezmeš. Měla jsem je navíc a to se nedá všechno stihnout tak, jak bych chtěla. Třeba budou děcka otrávený, že o tebe přišli. Prosím tě, když žiju jak ponocnej. O tebe se aspoň něco naučí. Já bych tě chtěla za vedoucího hned. Bejt jima. Prosím. Haló? Ahoj, tady, to jsem já, Filip. Nevzbudil jsem tě? Ne, ne, ne. Ty spíš, viď? To ví, že spím. Promiň, no. Já si dneska dala. Řezbovala jsem hlavu koně a v 10 jsem mu toho zvadla jak lilie. Co pak? Měl jsi špatný den? Ne, ne, ne. Já jsem tě jenom chtěl připomenout. V sobotu za tebou přijdu s Jitkou, víš. No, rád bych, aby si s ní promluvila. Ale vždyť jsme se přece domluvili. Jo. Víš co? Jdi spát a nech to koňovi. No. Tak dobrou noc. A promiň. Dobrou. Jindro, ty na mě čekáš? Proč nespíš? Nechtěla jsem. Pojď sem. Pojď k mamince. Tak pojď. Pojď sem. Pojď sem. Není ti tu bez táty trošku divně? Ne.
vím, že to říkáš proto, že nás klamal. Ale všichni mužský nejsou stejný, víš to. Já si stejně myslím, Jindřišku, že by si měl mít nějakého kamaráda. Ne hned, že za čas, ale... Mami, už jsme o tom mluvili. Žádnýho nechci. Ještě tě někdo oblafne. Jak to mluvíš? Každej tě oblafne. No. Já taky. Víš, jak jsem ti řekl, že se mi rozbilo čínský pero? Nerozbilo se. Potřeboval jsem prachy. Dal jsi mi na nový a vůbec si nevšiml, že pořád píšu tím stejným, s olomeným držátkem. Ty si totiž v poslední době nevšímáš vůbec ničeho, víš. Jindro. Mašit mě. Aspoň ty ne. Co je Lanka? Nekoukala se dlouho na televizi? Šla hned spát. My se vystačíme sami. Neruším? Ne, vůbec. Chtěla jsem se vás zeptat už na poradě, ale radši bych mezi čtyřma očima. Prosím. Soudím teď jeden rozvod. Už jsem ho třikrát odročovala. Manželé mají jednoho chlapce, jsou spolu už 9 let a... Nezdržuju vás. Ne, problém. Oba trvají na rozvodu. Myslím, že muž víc. Nevím. Vy jste dneska na poradě hovořil o funkcích manželství. Hospodářské, biologické, o výchově dětí. Říkal jste, že manželství bychom měli rozvést jen tehdy, když se rozvrat dotýká všech těchto funkcí. Ano, to jsem říkal. Ale co když manželství všechny tyto funkce plní? A přece, když se ti dva večer sejdou, tak si nemají co říct? To je... Vidíte, takovou otázku jsem si nikdy nepoložil. Já bych takhle žít nemohla. Rozumíte, já těm lidem říkám, aby spolu zůstali. A přitom vím, že kdyby nutili mě, abych s někým žila bez lásky, jen tak z povinnosti, tak prostě nebudu. No to vám nemohu odpovědět jednou větou. Pane doktore, přinesla jsem vám ty žaloby, které dnes došly. Děkuji. Zapsali jsme je pro vás zvlášť rychle. Tak moc krát děkuji. Naschledanou. Naschledanou. A zastavte se někdy, paní kolegyně. Měli bychom se k tomu problému vrátit. Mm-hmm. Naschledanou. Mámo, poslouchej. No? Ve věci žalobce Karla Hrdiny proti okresnímu stavebnímu podniku o neplatnosti výpovědi z pracovního poměru se nařizuje jednání. A víš, kdo to dostal? Oliva. Oliva. Kliká, co? Já jsem chtěl za ním zajít, aby mi s tím helfnul a nakonec osud rozdal karty. Třeba si doktor ten můj spor vytáhl sám. Nevíš, rozmázne jako štěnici. Škoda, že mu neschořila pračka nebo tak něco, vy. Je to vzdělaný člověk. Takže ví za prvé, že se v domácnosti může stát kdykoliv, cokoliv. A za druhý je nešikovný. Tati, nezvoníme zvonák a zítra závodíme.
Tak ukráž. A stejně. Všechno zlý je k něčemu dobrý. Kdyby nevlít pod auto, viď, tak bys nešel k soudci. Neznal bys Olivu a teď bys byl v troubě. Ale nebyl, protože mám pravdu. Děkuju. No. Dereska je dole, už na vás čeká. Prejdu, co to je? To jsou sluneční hodiny. Tohle je ráno. Poup je úplně zavitý. V poledne je nejrozvitější. A na večer se zase zavírá. Pěkný. Běžte, já přijdu. Ty to máš opačně, viď? Ty rozkvěteš vždycky až o půlnoci. Ahoj, děcko. Ahoj. Kam letíte? Na hřiště! Kluci tam budou pouštět draky. Ahoj. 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 Já pro tebe něco mám. Jo. Ahoj. Ahoj. Ty se tu nepleť. Nechceš koláč? Nebo si naber ořechy, nebo víš co? Pomoz Vojtovi tahat špálky. To je nápad, co? No, to... Překvapení je v místnosti. Hledej. Samá voda. Samá voda. Počkej, počkej. No. No, ženský tě vyhodili. Voda, voda. No tak tam už je moře. Jo, ta je hezká. Neschoď nám barák, prosím tě. No vidíš to. Pozor, pozor. Děkuji se sem. Motej, jdi pryč. Jdi pryč. Ťap, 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 ťap. Vítám vás, prince, na svém zámku. Ahoj. Ťap, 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 ťap. Dobrý den. Jsi šikovná. Víš, co je to za loutku? Ne. To je marioneta, královna loutka. Tak to zkus. No tak to se zdařilo. Hezká. Líbí? Moc. A kapsa? Motýl. Takhle? Ne, tam ne. Asi tady to bylo lepší. Veš? Níž trošku. Tak asi. Tak si přišli knoflíky a jen kdyby. Děkuju. Jiný tyhle se moc nehodějí. Tak si vyber. Dík. A zaber. Koukám, že už jsi celý říčnej. Měl by si k tomu zpívání přibrat nějaký sport. Pojď, odměníme se. Pozdrav z Moravy. Jo, to bych si dal, člověče, ale nemůžu, já jsem tady vozem. Tak tu přespíte, to no. Přece není problém. Jú, tati, že tady přespíme. Ale víš, že to nejde. Tati. No nemůžu, mám ráno brzo nástup. No jistě, vy ubozí štvaní Augusti. Ale hrdek, ty jsi šikovná.
Víš co? Tak si venku uděláme oheň. Jo, to je prima. Toti, že se tady zdržíme. No, Toti, prosím tak, hodinku, tě. No. Dík. Tak já jdu připravit dříví. Prosím tě, nesekni se. No. Já bych to neviděla tak jednoznačně. Hloupá není. A je hezká, to taky není k zahození. Prosím tě. Co se čertíš? Teď mi pomáhala. Má vkus fantazii. Umí se natknout. Teď si právě došila blůzu. Co má blůza společného s tím, jestli je nadaná nebo není? Chtěl jsi snad vědět, co si o to myslíme. Prosím tě, nech jí žít. No až ty zkoušky zkusí, proč ne? Tím nemůže nic kazit. Šestý rozjezd! Připravím se, šestý rozjezd, poslední závod! Bramburek, bydlo, kepuže, hrdina, rozdíl, papoušek, olive. Tu jsem já. A hodně se odstrkuj. Tak, za čáru. No, držím ty palce. Tam se taky srovnejte. Tak, musíš ještě ty, no. Výborně. Pojď. Tak, a je to v pořád? Jo, dobrý. Tak. Vy Jirku znáte? No, jednou jsme šli spolu v dešti. Pod jiným deštníkem. Co máš s tou koloběžkou? Jseš první! Je první! Tak, první nahoru, druhej, třetí, tak. No jo, je to píchlý, to je teda pech. Vždyť to dáva zpravoval. Tak se mi to nepovedlo. Nebo tam byla třeba ještě malá prasklinka, víš? A jel si opravdu nejlíp, nikdo jiný se tak nesnažil. Jirko, já jsem se dívala. Nikdo se tak hezky neodstrkoval jako ty. A kdybys neměl to kolo píchlý, určitě bys vyhrál. Co mi to platný? Už nedostanu ani propisku. Pozor, pozor. Pro mistry sportu, kterým se dneska příliš nevedlo, jsou připravena lízátka. Pojďte se. Tak vidíš, aspoň něco, dostaneš lízátko. Beno. Hele, ty jsi líznou. Tak jsme skončili.
Není. Jano? Máš teď čas? Já teď nemůžu. Já to tady ještě musím uklidit, víš? A zítra? Poslouchej, kdy se odevzdávají ty přihlášky? Kam? Na tu školu. Tati, nestarej se, my to s mamkou vyplníme. Kahle, krásná kapsička, viď? Ale já se starat budu. Už několikrát jsem ti řekl, a mamince taky, že nedopustím, aby si šla na konzervatoř. Především vůbec nemáš žádnou šanci ty zkoušky udělat. A i kdyby se nakrásně udělala, protože by maminka nasadila všechnu energii, tak... Já se nebudu dívat na to, jak jsi nešťastná. Jak místo krásných, vysněných, velkých rolí hraješ taky štěky, jako... Na to tě mám zkrátka moc rád. No prostě ti to zakazuju, a basta fidli. Stejně si uděláme, co budeme chtít. No tak. No. A tak se usmíj. Chceš přece být herečka, ne? Ty jsi nejlepší ze všech. To víš, že tě nedám.